Čus pis, já vás zdravím u novýho videa. Dlouho jsme se neviděli. Myslím, hej, já jsem fakt nechtěl rozklikávat ten YouTube, protože jsem se nechtěl dívat na to, před jakou dobou jsem pustil poslední video, protože jsem se díval dneska, myslím, a je to 11 dní, hej, a takovouhle pauzu jsem neměl fakt dlouho, jako. A říkám si, kámo, jsi čurák, vole, línej. A tak jsem se konečně dneska rozhodl, že si vezmu kameru a natočím vám zase trénink, protože 11 dní pauza od videí, to si myslím, že naposledy bylo v dietě. A to, no to ani nebylo 11 dní, já si myslím, že tam bylo, že 10 days out bylo video a 2 days out, takže bylo, že 8 dní nebylo video a teďka, že 11 v létě, kdy mám na to čas. No já jsem musel obracet řízky na brigádě a já jsem neměl energii na to natáčet další video. No je, jo, to je dobrá výmluva, musel jsem obracet řízky. A díky tomu nebyly videa, ale teďka jsem se rozhodl, že budu produktivní a zítra, a hnedka zítra ještě natáčíme s Davidem, takže máte se na co těšit. Taky jsem si úplně říkal, že jako hej, kámo, já jsem natáčel, že video 10 days out, já si pamatuju, že jsem natáčel tady video 10 days out. Nebo ne, to bylo možná video Mám krizi, tak to bylo někdy, že 20 days out v dietě a já si pamatuju, že já jsem přišel na trénink, ty vole, a mě bylo tak špatně, já jsem se takhle klepal, kámo, a ve šatně jsem se rozhodoval, a já jsem právě měl natáčet ten trénink, a v šatně jsem se rozhodoval, jestli si to natočím nebo ne, protože mi bylo tak extrémně špatně, že jsem, ty vole, si říkal, že chcípnu, ty vole. Čau. A no, takže vždycky si řeknu, hej, do píče, kámo. V takovýhle situaci stejně si ten trénink natočil, vole, teďka v létě, kámo, furt se vymlouváš v hlavě, takže tam je tady nějak moc lidí, vole. No nic, hele, dneska máme. Dneska mám půl, takže si ukážeme trénink zad klasicky. A to bude asi všechno. Dneska vás na rybě navezmu, protože mám pršet. Takže to až příště někdy. Takže jdu na první cvik a to je stahování kladky. A vypral jsem si trhačí, protože kamarád mě upozornil na to, že lehce smrdí. Jako oni asi smrdí furt lehce, protože já nevím, kámo, bandáže, trhačky, nic se nedá vyprat, nebo já jsem to pral v ruce, jako teoreticky bych to mohl dát do pračky a vyprat to, ale no, to se mi moc nechce. No, takže kámoš mě upozornil na to, že mi smrdí trhačky, tak jsem si je vypral a doufám, že už tak smrdět nebudu. Už mi dal odběr. Ty vole. Tak to jsem se s tou neměl bavit vůbec, jako. Co? No, už mám 3000 odběratelů. Co? Díky tobě víc, no. Jo, to vám musím poděkovat, jedli jsme 3000 odběratelů. A za to jsem velmi rád. Jsem rád, že vás moje videa baví. A budu nadále se snažit vás zabavit. A pokud mě nesledujete na Instagramu, na TikToku, po XLive samozřejmě. Takže jdeme napřít tady kladky. Dám si tady... Ano, 2-3 rozsvičující, tím, že to je první cvik, takže bych se potřeboval zahřát. Dneska ráno jsem se probudil s tím, že mě bolelo pravý rameno, ale teďka jsem se rozhejbal a už mě tak nebolí, takže doufám, že mě v průběhu tréninku nezačne bolet, protože kámo, že rameno, pokud ti začne bolet rameno, tak doslova jako tě to omezí ve všech cvicích, jakože na prsa, na záda, na ramena, že jo. Na ruce tě to asi ne, i když kámo na triceps, na nějaký tlakový cviky na triceps, tě rameno taky omezí. Takže to by bylo nepříjemné, kdybych si udělal něco s ramenem, ale zatím, jak říkám, už mě skoro nebolí, takže doufám, že to v průběhu tréninku bude v pohodě. Mně teďka dochází, že my jsme se viděli fakt hrozně dávno, kámo, my jsme se viděli, že den před promocma, myslím. A no a promoce mě přijdou, že už jsou nejvíc dávno. Kam já jsem vyplivl, že něco. No, píči, ale... No, promoce, možná bych vám mohl říct, jaký byly promoce. Promoce byly velmi v pořádku, nebo nebyly velmi v pořádku. Kam nasoukával jsem se do saka, jakože... Kam já už si nedokážu zavázat normálně jako boty, když jako jsem v tom saku, protože jsem všechno napíná, fakt se bojím, že mi něco rupne. Takže do příštího zkouškový budu muset dát cut.
Ale ono to tak vyjde, protože zkouškový, první zkouškový je v lednu. Takže teoreticky v lednu už bych měl být v dietě. A právě ještě přemýšlím o tom agresivním minikatu. Chtěl bych, buď ten agresivní minikat bych dal na začátku srpna, nebo bych ho pak nedával vůbec, protože, nevím, no, nebo ještě na začátku září bych to mohl posunout. Ale uvidíme, uvidíme. Musím ještě o tom dost popřemýšlet. Zapnu si trénink, abych věděl, kolik čeho mám jet. Tady mám jet, myslím, 60 kilo. 60 kilo a tu jsem dal 7x. Takže dneska bych dal 8x, abych příští trénink mohl se posunout o něco. A jo. Ty vole, jsem nějaký nabitý energii. Já totiž teďka dávám, kámo, že já jsem začal dávat zase Total War. A jakoby Total War, kámo, se mnou dělá divy. Protože v tom je celkem jako mrda kofeinu. A no a jakože cítím se na tom fakt dobře, nebo jako takový lehce v přepalu, ale jako jde to do té euforie, že po tréninku nemám crash, ale mám takovou euforii, no. Takže to je fajn. A no, fitness mám 7, tam koupíte Total War. Kód pohyb 5 teďka skončil, dneska je pondělí, včera skončil, ale zase příští týden někdy bude fungovat. Takže jdu se ještě rozcvičit, dám ještě dvě rozcvičící sérky a pak půjdu na top set. Mám namíchaný EAčka, teďka každý trénink si míchám EAčka, protože jsem je dostal od Fitness 007 ke zkoušce a jakože já jsem se fakt bál toho, že EAčka nejdou udělat jako chuťově dobře, že jako tím, že tam jsou ty aminokyseliny, tak prostě vždycky to bude chutnat na hovno, ale jakože fakt musím říct bez toho, abych jako byl jakkoliv sponzorovaný a tohle, říkám mu příchuť malina, já jsem ještě neskoušel ty ostatní příchutě, ale říkám mu, že to je fakt dobrý. Ještě dole, v tomhle fitku na nohách, tak tam máme automat na studenou vodu. A když si smíchám ty EAčka s tou extrémně studenou vodou, tak to je fakt taková limče, jako. A to v puchu je fakt dobrý. Oproti tomu, co jsem měl z nejmenovaného e-shopu, který je pojmenován po alkoholickém nápoji, tak jakože oproti tomu je to fakt dobrý, kámo. A hej, já dneska říkám moc, kámo. To není zvykem moc. No, já vím, že nějak z právního hlediska, já nemůžu říkat jakoby v prospěch jiný značky, jako urážet jinou značku. Myslím, že z právního hlediska to nemůžu říkat, takže já nemůžu říct, že tamhle ta značka měla ten produkt horší, než ta, jako, kterou propaguju, že? Myslím si, že to tak je. Kdybyste, hej, jestli jste někdo právník, jako, tak mi řekněte, jestli můžu říkat, že hej, ty to dělej na hovno, vole, tohle je lepší. Já si myslím, že to dělat nemůžu a myslím si, že by to právně bylo napadnutelné, i když to jinak jako reálně by to asi nikoho nezajímalo, protože nemám takový čísla, ale na tohle už si musím dávat bacha. Tak jsem ready na top set. Půjdu s těma 60 kg, budu chtít dát těch 8 pokání, ale předtím, než vůbec půjdu na nějaký top set, tak Martin Pohanka, DJ dnešního tréninku, musí zaúřadovat a musí vybrat správný playlist pro to, aby se mi dneska dobře cvičilo. A vůbec nevím, na co mám takový vibe, tyjo. Nevím, jestli bílý ženy písničky, jestli to je dnešní můj jako výběr, nebo jestli dám přednost něčemu jinému. Jakým takovým Hopecore editu nějakým, David Bluegens editu, Hopecore editu. Jo, to bych mohl udělat. Já se podívám, co tady mám. Jsem v takovém období, kdy moc se nedokážu rozhodnout, takový, co chci poslouchat. Potřeboval bych nějaký, jak bych to řekl, nějakou psychickou bolest, aby mi pomohla jakoby ve výběru písniček, protože to pak jako reálně jako pomáhá. Ale no, dám nějaký to. Zkusím nějaký edity s Davidem Gugincem a uvidím v průběhu tréninku, jestli se mi moje nálada změní. Tak jsem ready, ještě si dám třeba 2 minuty pauzu a pak půjdu na ten top set. Myslím si, že už jsem v gymu hodinu a ještě jsem neodjel jednu pracovní sérii. Ale to nevadí přece.
Tak dám si tady ještě backoff a posuneme se, doufám, že bude volný multipress, který tyhle bude zabraný přes 10 let, jestli tam někdo bude. No, tak budu doufat, že je volný multipress a všel bychom na přítaž v předklonu. Já už to říkám v množném čísle, protože já vás beru s sebou, že vždycky vycvičíte basically se mnou. Ale to neznamená, že když jako se budete dívat na moje video, tak to neznamená, že nemusíte jít do gymu samozřejmě. I když jako myslím si, že studie prokázaly to, že když mě budete sledovat a celý video zlínete, takže budete mít z toho větší gains a větší sílu, myslím, no. Že meta-analýza se na to udělala. A ty lidi, co se nedívali na mě, tak kam neměli žádný gains, jako. A zvýší se na testosteron. Mě jdu na ten back-off. No tak multipress je zabraný, jak jsem předpokládal, takže si jdu dát ty cable rows. Vsad cable rows, dám si jednu rozcvičující a tady si dám asi jenom jeden top set. Já si chci šetřit jakoby ten back offset na ty přítaje v předklonu, protože ten top set vždycky odjedu úplně na hovno, kámo, a zavěru, že RDL za toho přítaje v předklonu, kámo, to je, že je nejhorší technika. Ale potom si dávám ten back off, kdy si ho nějak snížím a odjedu to trošku líp, no. Takže si dám tady jednu rozcvičující a jeden top set. Teďka jsem si psal s jedným týpkem, ne? A on se dívá na videa, tak tímhle tě zdravě nebudu říkat tvoje jméno. A on říkal, že jo, já mám teďka formu a že jedu do Španělska na dovolenou, že all inclusive tam budu mít. A jsem mu říkal, kámo, já mít po závodech all inclusive, kdybych jako odjel závody a potom bych jel jako na dovolenou na all inclusive, tak já jsem v píči. Já jsem kámo, že ještě není v píči, protože kámo, já bych tam přibral, že 15 kilo, ty vole. Protože jako po těch závodech fakt jako, kdybych měl kámo před sebou to all you can eat, kámo, tak se... To bych ani nechtěl vědět, co se mnou stalo. A teďka Boris přijel z dovolený ze Španělska a říkal, no, že forma v píči, no. Ale kámo, nevadí. To katneš a bude to vypadat hnedka dobře zase. Ale jakoby tyhle ty all you can eat jako dovolený. Ještě když jako máte nějakou dobrou formu, kámo, tak to je zlo jako. I když já už jsem hrozně dlouho nebyl na... Ne all you can eat, vole, co melu, all inclusive dovolený. Nebo jako basically to je all you can eat, jako. Tak kámo, to je zlo. Jakože byl jsem naposledy třeba, když mi bylo podle mě 13, třeba jsem byl v Egyptě na all inclusive. A já si myslím, že jsem ještě neměl, jakoby nevyužil ten plný potenciál toho, protože kam tam většinou máte jako v tom hotelu máte fitko, že jo, máte tam, basically tam máte, že žrádla, kolik chcete, takže kam vy jediný, co musíte tam dělat, tak jít kam na pláž, lehnout si, vole, opalovat se, jít kam si zaplavat do bazénu, do moře, jít do gymu a potom si jít nažrat, kam. No. Musím začít vydělávat z YouTube, abych si mohl dovolit tu all-inclusive dovolenou. V Egyptosu, kámo, uděláme, že Meissner, vezmu tady nějakého bezďáka do Egypta, kámo. Yes, kámo, to byla nejlepší série, ne, vlastně Dubaj s Meissnerem byla nejlepší série, kámo, co kdy byla na YouTube, jako, reálně to byla taková prdel. Nic, jdu na ten top set, vole, zase vykecávám a necvičím. Tak jsme na přítazích předklonů. Konečně jsem se dostal na multipress. A jo, poslední cvik na záda.
cítím dobrou pumpu, jste vole. Dneska se na to podíváme a budu absolutně sebevědomý v tom vám ukázat mi formu. Ukážu vám nohy a mně přijde, že jsem měl lepší nohy, kámo. Já jsem nikdy neměl takovouhle separaci při těchto kilech, tak jsem zvědavý, co příští rok z těch noh jako vytesám. To dělají těch 6 plateů, kámo, na tom, na hakenech určitě. No a teďka jsem si chtěl zazpomínat na dietu a já jsem si po večerech teďka pouštěl své starý videa z diety, protože já nevím proč, ale já vždycky, když jsem v dietě, no byl jsem jako dvakrát, tak já si to s tou moc nepamatuju. Já nevím, jestli to je tím jídlem, ale prostě nevím, kámo, já prostě mám, že poknost to, že od ledna do března nepamatuju si, co se stalo. A takže teďka zpětně se dívám na ty videa z diety. Hej, a jakože ten mindset v dietě was something else, ty píčo. To je jako, kámo, to je tak vtipný, kámo, jak já tam sedím a prostě na tom stroji sedím a že, tak, já vždycky jako před tou sérií si vezmu nějaký problém jako do hlavy, nějaký fakt psychický problém, který mě sere a dám to do té sérky a pak se mi uleví a já natočím, kámo, co to bylo, kámo, já jsem byl že zralý na psychiatrii, kámo, v té dietě, to bylo crazy a vždycky jsem tam dal nějaký statement a říkal jsem si, ježišmarja, kámo, já jsem byl že na dně, kámo, že... ale já si to nepamatuju, ty stavy, já si to nepamatuju, kámo, já mám z toho okno, ale ty videa to krásně jako zdokumentovali, vole, jak jsem se asi cítil. No, další rok nás to čeká znovu, boys. A ještě možná horší. Nic, dám se ještě jednu rozsvičící. A pak si tam přidám 15 a půjdu 55 kilo na každý straně. Kámo, v poslední době se jako roztrhl, nebo ne, mně přijde celkově už dlouhou dobu, se tady jde jakoby válka mezi jakoby bro science a science based. A kámo, mě vždycky nejvíc dostane to, když někdo řekne, kdybys místo těch studií radši dřel, kámo? Kdybys místo těch studií radši dřel? Kámo, podívejte se do mého videa, podle mě jako cvičím podle studií a celkem píčo chcípá na těch jako na těch tréninkách, jako kámo, ten leg press jako není lehký, ten haken není lehký, kámo, a mě to vždycky jako tak vytočí, že jako kámo, já nevím, co si představujete potom, když člověk jako cvičí podle jako novodobých jako vědeckých poznatků. No, takže to, nevím, kámo, bro science a science base by si měli dát dohromady, kámo, a už se nehrotit, jako. Nebo já nevím, možná to tak má být. Co já vím, kámo, jsem nějaký morální, já nevím, kámo, morální coach, morální coach, ale to jich mohl být, kámo, v budoucnu morální coach. A všem budu říkat, hej, snižte ego, kámo, tady ve fitness scéně bych všem říkal, hej, snižte ego, kámo, buďte trošku mějte trošku pokoru a to vám jako stačí, kámo, tady na fitness scéně to je crazy, jako no. No, to je jedno. Nic, hele, jdu si vzít pásek, tračky a jdu odjet sérii podle studií, která bude nejvíc lehká. Jo. Jdu dát back off, pak půjdu na zadní ramena, půjdu na bicák a finito. Venku se setmívá, vypadá, že bude chcát, tak si mě, takže dneska na ryby, vole, nepůjdu, kurva. Ale nebo jako já bych šel, nebo já nevím, kam mám jít, nemám jít. Možná na večer, sestříhám tohle video, dneska ho vydám,
A jestli ho dneska nevydám, tak mě dejte teď dělo do komentářů. Ale se stříhám tohle video a večer bych mohl ještě se na chvilku stavit na ryby. A třeba na dravce, já teďka chytám jakoby na stražní rybičky, ty si tam hodím, zatím, hele, jednou jsem takhle byl, nic jsem nechytil, ale hrozně mě láká, to je takový gamble, protože když chytáte dravce, tak nevíte, co chytíte. Můžete chytit šiku, můžete chytit sandáta, můžete chytit slunce, můžete vole chytit bolena, můžete chytit tlouště, vole, můžete chytit všechno. Většinou, když jdete jako na ty masné červy, vole, na kapry, tak chytíte cejna nebo kapra. No. Kámo, do píči, to zase řeším před sérií, do píči, kámo. Já jsem postižený, kámo, já jsem v gymu, mám jít sérii, kámo, a já vám říkám, co můžu chytit, kámo, za dravce. A takhle by neměla by vypadat vaše soustředěnost na trénink, jo? Záda finito. Tak, musím zavřít okno, protože tady na mě bude táhnout a ztratím pumpu samozřejmě. Ale ještě venku není taková zima, no, ale za chvilku asi přijde. Tak, průtrž mračen. Jo, no, tady je krásně, tady je krásně. Kámo, řekněte vy, jestli je lepší způsob trávit léto, než v gymu, jako. Napište do komentářů, kámo, a ten, kdo vymyslí lepší způsob, jak trávit léto, než v gymu, tak mu dám za odměnu něco. Ale vím, že prostě nic takového není, kámo. Myslím teda, nevím, co by mohlo být lepší způsob, že fall in love v létě, tak zažít letní lásku, kámo, s godholkou, kámo. Zažít letní lásku s godholkou, která chodí do gymu, kámo. To bych zvážil, jestli by to bylo lepší, než chodit sám do gymu v létě. Ty kokos, no a teď jsem vymyslel fakt takové asi lepší léto, než chození sám do gymu. Zamilovat, kámo. Ty kokos, letní láska s godholkou, která chodí do gymu. Ty kokos. Vemte si moje peníze, vemte si moje peníze. Žádný nemám, kámo. Tu píči. Tady si dám asi dvě serky, nebo dám si jednu rozsvičující. Vás si připnu tady na rukav, abych nerozmačkal mikrofon. To by bylo nemilé. Jo, aha, tohle má slechno. Tak. No, dám si tady dvě serky. A nebo já si tady dám... Já si tady mám jednu serku s neoptimálním dropsetem, jo. To je plán. Protože už jsme tady dost dlouho a už se těším na bicák, tak tohle musím lehce skipnout. Jdeme na bicák. Dám si jednu rozcvičící. Tady půjdu unilaterálně s kotovou lavici. Doufám, že si tady nesvědím kameru. Půjdu unilaterálně s kotovou lavici. Rozcvičím se.
na té skotové levici mi dělá problém nějak progresovat, tyhle, no. Je to takový těžký cvik. Ale zase mi přijde, že to tak pěkně jakoby... No, ten, jakože ten bicák na té skotovce nejvíc protáhnete, což z toho většina jako svalů v té protažené pozice nejvíc benefituje. Takže si myslím, že je důležitý něco takového mít zařazený ve svém tréninku. Takže já si dám tu skotovku a pak si dám ještě asi jenom jednu sérku na kladiva, klasicky s jednoručkama. Tak, dám si ten top set. Vezmu si bandáže, kámo, mně se tohle jezdí prostě líst bandážema. Protože nevím, kámo, mám slabý předloktí třeba. A proto bys to měl jezdit bez bandaží. Hej, držu, kámo. Já budu používat bandáže úplně na všechno. Pálí to, ty vole. A já si no, jednou unilaterálně si to tady dám. To jsem si tam už dal. Už dal. To mi připomíná, jak v prostřenu ta Borka v tom interview nedokázala říct, že atmosféra je, byla, bude zajímavá. Takže unilaterálně už jsem si to dal a teďka si to dám ještě s obouma rukama. Naraz. Tak poslední série dnešního tréninku přede mnou. A jo, to jsem vám chtěl říct. Já teďka každý den večer jdu do Lidlu a koupím si proteinový mlíko a vypiju ho celý jako k večeři s cereály, no. A já nevím, proč mám to, ale jakoby fun fact na tom je to, že já si prostě nekoupím, že 10 mlík jako domů. Já mám na každý den jako jedno, ale já každý den večer si jdu do Lidlu koupit to mlíko. A proto nevím, kámo, mám už to takový letní rituál a vím, že na to budu vzpomínat, že v tomhle létě, kámo, jsem každý večer po tréninku chodil si koupit proteinový mlíko. A kámo, to je nejlepší na balk, jakože hej, reálně, já miluju prostě lupínky s mlíkem. A kámo, máte, že to mlíko, to má 60 gramů bílkovin, do toho si dáte, koupíte si v Lidlu, že si koupíte ty cereály, aby si koupíte, že ty Cheerios, takový fejkový, nebo kuličky, anebo ty lupínky čokoládový. Ty stojí, nevím kolik, jako to mlíko stojí 40 korun a ty lupínky, myslím, že půl kila stojí taky 40 korun, ale ty vám vydrží třeba na třikrát, no na čtyřikrát, takže to není ani až tak drahý, jako. Myslím si, že to je o mnohem výhodnější, než si kupovat ty pudinky, protože v tom pudinku máte reálně 20 gramů bílkovin a stojí vás to 25 korun a to mlíko máte 60 gramů bílkovin za 40 korun, takže to je fakt OP. Jezdu si odjet tu serku poslední a jdem se na to podívat. Půjdem se na to podívat. A ještě se dám rest pauzu. Pokud počkám a dojedu se ještě tak tři opakování. Tak. A je konec. Ale ještě se na to půjdem podívat. Ruce tam napumpovaný mám. Záda, pumpa už trošku odešla. Ale myslím si, že to nebude furt špatný. Tady to vypadá úplně majestátně, kámo, když tady jsou rožnutý ty světla.
Vypadá fakt pěkně. A ono, hej, v zimě, jako když je tma, a když jdete jako trénovat v letně a jsou tady rožnutý ty světla, tak to má, kámo, že extrémní vibe. Takovej, no a to pak posloucháte ty smutné edity, takový ty deep set, nevím, kámo, motivační edity a kámo, tady jste na těch hakenech, jsou rožnutý světla, venku je tma, zima. Uf, crazy vibe, crazy vibe. Měl jsem se na to podívat, měl jsem se na to podívat. Snad tady je dobrý světlo, abych nevypadal tak hrozně. Ale uvidíme, uvidíme. A vákuum mi v objemu, to jsem minulý rok nezvládal. Ty kokos. Ok. 6 plejtů na hakenech, že se projevovaly na mých nohách. Nic, hele. Jsem rád, že jste se dívali. Moc jsem rád, že jste se dívali. U dalšího videa se na vás těším. Mějte se a čus pic, nešlo nic.